Takže dnešní sedmý den se rozjížděl tak nějak jakoby pozvolná, byli jsme trošku zvadlí ze včerejška. Vidíte, že naše duše je trošku povadlá. Ale hned z rána jsme začali plnit divácký úkol, což bylo vyrobit si loutky a zahrát divadýlko, takže to se nám snad nějak povedlo. Pak jsme tady měli milou návštěvu, byli jsme tady přepadený Kubovýma kamarádama z Airsoftu, který nám přivezli basu pivek, to určitě z toho vidíte nějaký sestřih na našem Facebooku. Tak dnešní den byl opravdu takový pomalejší, ospalejší, pozvolnější, asi i z toho důvodu, že včera naopak byl den poměrně rozjetý. První divácký úkol byl poměrně zajímavý, vytvářeli jsme loutky, se kterými jsme pak zahráli divadlo, to se můžete těšit v dnešních diváckých zprávách. Potom jsme si k obědu dali sekanou v rohlíku, to bylo hodně dobrý. Božstvo se nad námi smilovalo a vrátilo nám všechno naše jídlo, všechny naše zásoby, takže už nejsme opět ohladu jako včera a můžeme v klidu jíst. No jak se mám? Já se mám suprově, jsem tady s dvouma výbornýma kamarádama, děláme skopičiny, takže jako parádička, mám se dobře. No, dneska jsme začali s tím diváckým úkolem, myslím si, že jsme se s ním poprali docela dobře, udali jsme nějaký loutky, nakonec to divadlo vyšlo líp, než jsme předpokládali původně, takže to bylo dobrý. Teď jsme splnili akorát úkol, kdy jsme měli vyrobit co nejvíc srdcí z různorodého materiálu, nakonec jsme jich udělali 70. Takže si myslím, že to se nám taky povedlo dobře. Nejhorší pro mě bylo ze začátku, že jsem nemohl si zvyknout na ten hluk, že se mi těžko usínalo. Teď mám teda trošku sračku, taky není nic moc. Ale jinak si myslím, že to zvládám v pohodě, i díky klukům tady. Těžký je pro mě určitě ranní stávání, občas bych se přispal asi déle. Si doma jsem zvyklý spát daleko díl, o to později chodit spát. Co bych si přál, aby přinesli dny příští, no nějaký zajímavý úkoly od diváků a určitě hodně nových hlasů pro náš tým, takže to jsou takové dvě důležité věci v tuhle chvíli a možná nějaký jídlo.